A lidi, vítám vás u nového videa. Já už jedu z výšky, takže jsem tam nahrával do GoPro nějaký kecání, ale nevím, jestli to bude slyšet. Takže vám to chci říct ještě takhle. Jestli to uslyšíte, tak dobrý. Jestli to neuslyšíte, tak jsem se byl projet jenom po Praze, Pařížská, nějaký zajímavý místa, dávám k tomu nějaký popisky. A teď už jdu domů, jedeme na oběd a nemůžu vat víkend, takže hezký víkend vám, ahoj. Ahoj lidi, vítám vás u nového videa. GoPro jsem dal na starou helmu. Nevím, jaký bude zvuk, protože v portu pořád nemáte mikrofon. To je ten adaptér. Takže tohle nahrává čistě jenom GoPro zvenku, takže snad se to bude dát poslouchat. Dneska si dáme takovou Tour de Praha. První zastávka je Pařížská. Uvidíme, co dál. Nakonec jsem chtěl jít na Pražský hrad, ale nedostal jsem se tam, protože jsou tady všude kontroly a tak. A já musím být ideálně za půl hodiny doma, protože jedeme na oběd. Takže teď už jedu domů a hotovo. Takže já doufám, že zvuk, co jsem mluvil, tak byl v pohodě. Dávám k tomu nějaký popisky a díky dalšího videa. Ahoj.